Ramíci vás dneska možná pobaví, ale spíš ne, tak jako vždy. Hudba snad zakryje náš strašný herní výkon. Dobře se bavte, vaši lamíci. Dobrý den, děkuji, že se díváte. Vítám vás u dalšího videa ze hry Fortnite. Ano, jsme tady furt a furt to hrajeme, i když nám to vůbec nejde. Tentokrát jsme si udělali takový dívčí trio. A jdeme zkusit štěstí. A tady už náš majzlík padá nic nebezpečí. Kapitán Astma je také přihlášen a já opět čumím do načítací obrazovky. Ono tě to zase vykopne, já už to vidím. Ano, nakonec jak stalo, já jsem se konečně zapojil také do hry. Snad něco předvedu, ale všichni víme, že ne. Jak vidíte, jedná se o video ze staré kapitoly, ale ta upřímně patří k našim nejoblíbenějším. Já jsem tady. Ty se nekoukal, i u mě. Obíhá sloup. Hledá mě. Zatímco já jsem se s protivníkem naháněl, majzlík mi přispěchal na pomoc a zařídil mi vítězství. Jo, no, děkuji. Nenašel. Myslím, že byl tamhle. Jo, jo. A tam další. A další je mrtvej. To bylo dobrý. Tak ono, když... Máš prostě to vyvýšený místo, jak to říkal Obi-Wan. Mám teď výhodu! A máme tu další nudnou akci, ale abyste si užili, dal jsem vám se aspoň dobrou hudbu. Napište mi do komentářů, jestli ta hrozně nudná akce vypadala s tou hudbou mnohem lépe, nebo jestli náš herní výkon už vůbec nic nezachrání. Rádi se přečteme. Nebylo to hezký, ale bylo to účinný. A tady máme kapitána Astma. Tomu se tato hra moc nevedla, ale konečně třeba něco předvede. Tady jsem musel hodně. Ale ne, naběhl jim do pasti. Držte mu palce. Každý labík teďkon musí věřit, že to zvládne. Tak to jako správný labík nezvládnul. Ale víra ho nepřináší. Aspoň mu fandili. Labík totiž nemusí hru vyhrát, ale musí si ji každopádně užít. A kapitánu Astma teďkon vůbec nic jiného nezbylo. Ježiš. To je slepá! Ty vole, to už docela bere, ty vole. A kocourek už to má za sebou, chudák, malej. A zatímco budeme oplakávat společně s kapitánem Astma, čeká nás další důležitý střet. Takže všichni lamíci, držte palce a jdeme na to! S ním sundali navzájem. A díky tomu jsem to já přežil, ačkoliv jsem si to vůbec nezasloužil. A konečně taky jednou někoho zachrňuju. Nesmí do toho křoví. Křoví. Důležitý přítel každého lamíka. Tam se člověk může schovat, léčit i odpočívat. Proto tak rádi sledujeme Mita. Já mám lékárničky. A protože majzlí tyhle tím proslovem jasně naznačil, že se o sebe postará sám, jakmile se postavil na nohy, vzal jsem to úprkem pryč a nechal ho jeho osudu. Jo, běž. To mi ani nemusel říkat, protože já už byl dávno v tahu. Možná jsme se neměli rozdělovat. A to už je jedno. Lamík jedná podle svých instinktů, ne podle rozumu. Já to nevzal. Chtěl být královský lamík, ale nemá korunku. Jo.
tady auto, pojď. Jak vidíte, už nás bývá jenom jeden nepřítel. Jeden skutečný hráč proti dvou mlamíkům, takže síly jsou vyrovnané. A náš nepřítel se právě mlhl pravo nahoře na obrazovce. A my jsme se po něm okamžitě vrhli. Bez rozmyslu a bez přemýšlení, jako vždy. Zatímco já jsem se rozhodl oživit kapitána Stma, majzlík jsem mu vydal po stopě. Měl bych tě sejmout. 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 Wow, tak tohle se mi povedlo. Říká Novotný, musíte se aspoň jednou denně pochválit. Nikdo jiný to za vás neudělá. Za tohle si zasloužíme like. Nebo jako aspoň koment. Jenom paleček nahoru do komentu by mi stačil. Nebo i dolů, každá reakce potěší. Tak děkujeme, že jste se dívali a zase někdy příště. Čau.